Já vždycky říkám, že je lepší být autentický exot, než zdařilá kopie. Jo? Protože autentický exot, za to jsou lidi ochotní platit. Za kopie prostě ne. My, když se narodíme, tak máme 100 miliard mozkových buněk. Ty buňky se propojí podle něčeho, čemu se říká vlastně synapse, a propojí se podle talentu, který zdědíme od otce a od matky. Jo? A to dítě samo o sobě, když je malý, tak je autentický, je samo sebou. Ono si hraje s některýma hračkama, na který ty talenty má, a některou hračku odhodí. Jo? Okamžitě prostě to odhodí. Ty děti většinu času, když si hrajou s hračkama, který je baví, tak jsou v tom flow, to jsou třeba okamžiky, kdy jsou těžký, staví ze stavebnice těžkou konstrukci, ale současně na to má talent. Proto děti vykazují vysokou kreativitu. V 6 letech je to podle NASA 98% a v 25 je to jenom 2%. Jo. A tohle z toho, když si lidi uvědomějí, že prostě je nutný být vlastně co nejvíc sám sebou. Pokud si chcete vypěstovat značku, tak je to o tom, že té značce musí lidi důvěřovat. Ať prodáváte cokoliv, tak první, co prodáváte, jste vy sami. Ať prodáváte software, auta, rohlíky, první, co prodáváte, jste vy sami. Lidi vám odpustí cokoliv v životě, ale neodpustí dvě věci, které v souvislosti s budováním osobní značky jsou důležitý. Číslo jedna, autenticitu. Protože jakmile vy začnete předstírat, že někým jste a vlastně tím člověkem nejste, tak to lidi poznají. A to druhý je inkonzistence. Pokud se chováte v pondělí nějak, ve středu jinak a ve pátek úplně jinak, tak to je další věc, kterou vám lidi neodpustí. A ty obě dvě tyhle ty věci, nekonzistence a neautenticita, jsou spojený s tím, že vlastně ty lidi vám nedůvěřují, protože lidská společnost je postavená na důvěře. Každou chvíli váš mozek je schopen zpracovat 40 bitů informací za sekundu. Problém je v tom, že okolo nás je 11 milionů bitů informací za sekundu. Takže ten filtr, který si lidi tvoří, je velmi úzký, jo? A to je ta svoboda volby. A je na vás prostě, co si vyberete. Já když jsem začal hrát tenis ve 12 letech a přišel jsem do toho klubu, tak ten trenér mě řekl, ty seš tlustý jak prase, běž dělat sumo. A to jsem samozřejmě mohl dělat, moje maminka, která byla učitelka, by mě ráda přihlásila na kroužek sumo. A já jsem to neudělal, já jsem se přestal přežrávat, začal jsem to hrát v noci v sušárně dokonce. Soboty, neděle jsem v zimě stával vlastně do haly ve 4 ráno. A za rok, když jsem tam přišel, tak jeho syn byl nejlepší v tom klubu. Za rok už byl nejlepší někdo jiný, stojí tady před váma. Ve světě, v životě uspějou lidi, který nevezmou ne jako finální odpověď. Bill Gates mě vždycky říkal, každý ne je začátkem ano. Druhá věc, co mě štěpoval do hlavy, úspěch je nejhorší učitel. A je to pravda, my se učíme z chyb daleko víc než z toho úspěchu. A třetí věc, on mi vždycky říkal, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. Takže jsem párkrát prosil, protože dneska se lidi bojí selhání a proto neriskují, ale riskovat je úplně normální, rozumně riskovat samozřejmě. A to je prostě přesně ono. A takhle by měl uvažovat i každý z vás, třeba když mění místo, protože je úplně jedno, kde máme v životě startovní bloky. Důležitý je to, kam dohledne naše mysl. A to je přesně ono, přátelé. Nezáleží na tom, prostě já když jsem šel poprvé k princu Charlesovi, kdybych si říkal, já jsem kluk z české vesnice, on je princ, tak jsem se posral ještě v té přecíni v tom paláci prostě, jo. To si nesmíte tohle z toho připouštět vůbec, takovýhle prostě řeči, jo. To není žádná arogance, to jde o to vážit si sám sebe. Pokud si neumíte představit, že budete jednou v té první lize, tak tam nikdy nebudete. A přesně o tom to je, jo, jako. Ty borci, který přidají, když se i ten osud proti ním obrátí, a oni naopak prostě jsou schopni vyvinout ještě větší aktivitu, samozřejmě rozumnou prostě, tak vítězí, jo, jako. 87% lidí chodí do práce jenom kvůli penězům. 7% tráví rodina s tím, když dítě dostane jedničku s tím předmětem, když dostane pětku, je to 70%, je to disproporcionálně vlastně víc. A je to dáno tím, jak vlastně náš mozek je strukturován tak, že nám jeho první funkcí není, aby nám umožňoval úspěch, on nám má umožnit přežití. Z toho důvodu my skenujeme neustále to, kde můžeme selhat, a na to vlastně naskakujeme. Velice zjednodušeně. My máme levá část mozku, ta logická, to je neokortex, se jí říká, ta je tady poměrně nová, 10 000 let zhruba, vyvinula se s jazykem a tak má rychlost 1, je poměrně pomalá.
Potom je další část mozku a to je emoční. Často se ji říká šimpanz, protože ona se skutečně chová jako šimpanz v džungli, že skáče z jedné věci na druhou. A protože ta nás měla chránit, tak prostě a je tady déle, tak má rychlost 5. Jo. Logická část mozku. Nejdříve hledá fakta, zhromažďuje informace a pak se nějak rozhodne. Naproti tomu emoční se nějak rozhodne a pak se snaží najít ty fakta. Jo. Taky si říkáte, tohle je emoční rozhodnutí, to není logický rozhodnutí, tak to je přesně ono. Jo. A teďka k tomu využívají, pro to rozhodování využívají třetí část mozku, který se říká podvědomí, a to je vlastně de facto hard disk, computer, který nerozlišuje mezi tím, jestli je něco pravda, není, prostě to tam hrne. Cokoliv prožijete v životě, přečtete, tam je prostě všechno, vaše prožitky, komplet je v tom podvědomí. Takže tomu se říká computer a ten má rychlost 10, je daleko rychlejší než ta logická část nebo ta emoční. A já to jenom zakončím, tuhle část, tím, že bych vám chtěl popřát, aby se vám v životě dařilo, protože každý z vás se narodil jako osoba, která je nejvhodnější na to, aby prožila svůj vlastní autentický život, tak si do toho nenechte od nikoho kecat, protože svět je plný kopií, ale jenom ty originály píšou historii. Děkuju pěkně. Děkuju. Henry Ford jednou řekl, kdyby jsem se lidí zeptal, co chtějí, řekl by mi rychlejšího koně. A tak to je i v životě. Lidé nevědí, co chtějí. Neví ani, kde je jejich místo. Někdo to objeví v 10, někdo nikdy. Sami sebe poznáte pouze tehdy, když si projdete těžkou chvíli a uvidíte na sobě strach. Ten nám totiž často brání v rozhodování. Mozek se začne rozhodovat emočně a ne logicky. A skončí to u toho, že jsme lidi udělat cokoliv. Poznejte tedy sami sebe. Co jsou vaše silné stránky? Protože času je málo. A určitě ho nechcete trávit ve smutku a nudě. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life.